tak tohle je těžký bejvák, jako. Tak tohle je super. To je hodně víc, jo. Je, pardon. Čus párci, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude takový bonusový a extra video v tom, že tohle se tady dlouho zase nebylo. Vydali jsme se totiž na veletrh jako kempovacích aut a jako různých věcí takhle spojeným s kempingem. Jmenuje se to For Caravan, je to tady v PVAčku v Letňanech. A můžu vám teda říct, že když se tady koukneš okolo, kolik tady je aut, tak tohle normálně jsem tady jako neviděl ani na ty tuňáky, co jsme tady byli. To tady v životě nebylo, jako. Takže mě tady to docela překvapilo a jenom mě to utvrzuje v tom, že kemping jako auta a tohle, že to táhne, jako myslím kempovací auta, jo. A jinak ještě teda mám novinku. Od DJI máme tady mikrofony, máme oba dva tady s paní. A samozřejmě, když chtěl bych vyzkoušet jednu věc. Takovýhle mikrofony, jmenuje se to DJI Mic, jo, a máme oba dva s paní. A samozřejmě, když budu chtít s někým udělat jako nějaký rozhovůrek, jo, na něco se zeptat, tak samozřejmě ho použiju, takže jsem na to zvědavý, jaký to bude mít zvuk, protože jsem to ještě neslyšel, teď jsem to tam nandal, je to horká novinka a uvidíme, no, teda, tak jdem se kouknout dovnitř, teda. Jak ještě teda takhle k těm mikrofonům, jo. Já to mám píchnutý tady do toho místa toho, co jsem používal. Já jsem používal takovou s tou kočkou. A ten byl, když jsem ten foťák otočil, tak tam bylo, že se to stlumilo, takže teďko by to nemělo být. A snad to bude teda lepší, jo. Jo, takže snad to bude teda nám takhle rozumět krásně, když to bude mít otočený. Takže on je opravdu malinký. No a nenarušuje to ani tu postavu jako takovou, takže jdeme. Jo, ještě by to mělo teda vydržet nějakých třeba 5 hodin, jo. Tak snad budeme teda, nebudeme tady 5 hodin, ale snad ty mikrofony vydrží nabitý. Fakt je to hrubá zkouška, jak možná to bude třeba bez zvuku nebo tak něco. Opravdu hodně lidí a hodně aut. To jsem opravdu tady nečekal, že by tady bylo tolik lidí. Ale to mě utvrzuje opravdu v tom, že kemping táhne. Kemping táhne. Takže hele, jsme tady u prvního auta, upoutala nás tady garáž. Ono možná ani tady nepůjde totiž tolik natáčet, protože tady je opravdu strašně moc lidí. A to, co mě zaujme, tak samozřejmě vám natočím. Jinak jako uvidíme, no. Uvidíme, co tady chytíme, co tady nechytíme. Teď bude vidět, aspoň tak nejde. Bohužel, máte smůlu. Tady všichni chutěj, ale jako je to pěkně teda zpracovaný jako celý. Ale většinou v těch obytných dodávkách, teďka pozoruju to, že vlastně máte využitý ten prostor i tady. Tady je většinou lednice nebo něco, máte to na to sezení a jako tady tudy tam nastupujete, pak máte spouštěcí ty postele tamhle vzadu, přes takový pásy. Tam to bylo vidět tamhle vedle, to si můžu asi možná tady ukázat vzadu. A je to jako, dobrý. Kolik je tam sezení? Jo, tak. Jo, taky to má nahoru. Tady to asi spouštěcí. Ne. Ne, nemá. Tady to nemá. Ale taky tam jsou nějaký ty pásy. Tak ono je tady jakoby všude prostě víc možností, no. Jako tady zase to má dvojitý dno. Takovýhle, nebo tu podlahu, že se to zvedne a tím se to vyrovná. Taky zvláštní, ale je to docela velký, teda prostorní. Lepší než asi v téčku, viď se tam rouskat. Jo. Takže tady jsou takový trošku větší, to je snad pro 6 na jízdu, říkal pán tady. A máte normálně i garáž jakoby na kola. To má udělaný nosič, normálně na ložiska, že si s tím vyjedete ven, abyste se s tím tady nemuseli trápit.
Jo, jsou pro mě novinky, které já tak v tom úplně nejsem úplně zběhlej, ale takovýhle kotec tady, to je krásný. Takže ještě vám ukážu ten vnitřek tady u toho, to mě docela zaujalo, že vypadá to fakt hezky, máte všude ty ledky, jako, vypadá to fakt dobře, jako. Jenom natočíme víc, až vyjdou lidi. Ono to je, tak nenatočí, protože prostě nenatočí. No ale tohle třeba, tohle se mi vůbec nelíbí, jak to má takovou tu vlnu. To musí je jako co jsem i slyšel, že to je debilní prostě na jízdu. Takovou tu, no, vlnu, no, tam. Co? Čelo. Čelo, no. Na Mercedesy. Jako 3,5 za Haciendu není málo takovouhle. Ale má skvěle řešenou tu střechu. Pan už tady jede. Pan už jede na výlet. Jo. To musí zkusit, jestli jdou otvírat dveře. Tady je. Tady je nazvedanej. To je sprinter, nebo co to je? Jo, sprinter novej. Tohle se mi velice líbí. Tohle je velice hezký. To je Yukon. To je dobrý. Yukon, jo. Yukon. A tak to je jako výrobce asi. A už je to prodaný, bohužel. No, tak. Aj. Ale to s tou střechou. A to spaní ještě nahoře. To je jako... To je dobrý. To se ani nevejde do toho záběru. No. Se vyloženě obytně. Asi jo, jako. A takový divný to má vzhledy ty skřínky. To nevím, jestli je obytňák jako tohle. Cože? To nevím, jestli je obytňák tohle. Nevím. Tady mají tulipán, ne? Jako hodně do opravdu, co mi lidi. Má hezký kolo. Ty máš taky stáleček, jo? No tak tohle je dobrý, ale... Ještě jak je to v tom Raptoru. To je velice dobrý. To je těžký bajvák. To se mi líbí. Tak tohle je těžký bajvák. To jako. Tak tohle je super. Ty jo. Člověk si to otevře. To je pěkný. Tady má tu verandu. Sakra. Tohle je dobrý. Tomu bychom rozuměli, ne? Jo, to fakt je dobrý, ne? Jako. Kolik stojí ten cikáč? No, 6,5. Se radši potom barák. To je jako velice hezký, no. Jo, ale je to fakt dobrý, teda jako. Plus 600 za nadstandardní výbavu. A kolik se tam vejde lidí? Co? Počet míst na jízdu, spaní dva jenom, jo. No. Dva a Bóďa. Dva a Bóďa, no. Tyvo, jako to je fakt dobrý, ale nebo. Má to zajímavou barvu. Jo. Tyvo, to je dobrý, no. A ono to má i ten nějaký termotan, nebo se to okolo toho. Že to nebo je zima. To je jako fakt dobrý. To se mi velice líbí, třeba. Ale ta cena se mi nelíbí. To se mi taky nelíbí, no. To z toho mi je trošku bedro. No, ten jezdí s dětma. Takže my můžeme maximálně tak jezdit s Bóďou. Zaplať pámu. No. A je hezkýho Poršáčka, no. Hala. Co? Tam to zabírá přední. Tady máš hala, mašinu. Je to hezký, no. Oh. Ty, cože, to je na vzduchu.
tomu bych rozuměl. Tyhle, to je dobrý, jako. Ale jako vizuálně se mi to moc nelíbí. Ale Kartágo, to mám samozřejmě T3, že jo, dětka. To není Kartágo, no. To nevíš, jo, tak teď to víš. No. Mě nepotěšila teda vůbec. To je dobrý, jako. Co tam najdeš? To až pojedem do té Itálie, tak tohle by se nám hodilo. To by bylo dobrý. Na Vespičku tady. Tím. To bylo velice atraktivní. Já nic, já mám, ale já okupu celé. To mě se hrozně líbí, jak to mají osvětlení, takový to ambientní osvětlení. To je jako velice hezky. Tady všude. A tohle má i stan totiž. Tak proto se mi to líbí. A o tom jsem ani nevěděl, když jsem říkal, že se mi to líbí. Jinak já do těch aut nechci líst, jo, protože za prvý mám baťok a za druhý prostě ty lidi, když to vidím, je to stejný, jako to tady bylo, když já jsem tady měl auto na tom Car Prague, tak prostě ošmataný prstínkama po těch, jako oteklo těch futer a tohle, tak úplně jako za mě je to všude stejný, jo. Takže proto já tam, protože mám baťok, nechci to sundávat a nechci tam jít super do toho zbytečně, když si to stejně jako nebudu kupovat, nemám v plánu to kupovat, tak určitě zbytečný tam líst a jenom vám to takhle jakoby vždycky prostřelím takhle tím průhledem toho foťáku, ale zajímavý je tadyhle ta Tatrovka, protože to má i stan nahoře, jo, já jsem na ty stany a to je takový expediční speciálek, jako. Což? No, je na custom, to je, jo, na Torneu custom udělený. A tady třeba, jako mě by hrozně vadilo, že to je takový celý plechový, že to je takový nedodělaný. Má to spaní nahoře, ale ty dveře, to je jenom plech, to jsem vůbec, jako, to mě by třeba hrozně vadilo. Jako. Nevím, na čem to je, počkej, tady to je, to nějaký zase, že to předělává někdo. No. A tady je takový zajímavý inzerát, že tadyhle z toho sprintera, jako nazdobenýho hezky, tak vám klidně vyměněj za veterána, pozemek nebo nemovitost. Takže máš něco? My jsme to vyměnili. Nemám jedno. Tak člověče, první tečko, který tady vidím. A s takovouhle čepičí tady. No to je hezký to osvětlení takhle, které postupně. I tohle je dobrý, ty kapsy. No, tady to taky. Jo. Je to tam kvůli, a poté si můžeš dát ještě věci, tak to je taky dobrý. Tady máš vodu na sprchu. Tak je docela dobrý, jo. Ale tady ta credence, to je, s tím bych nechtěl jezdit. Ne, to mi chci říct, že to, tak to je úlet. Tak tohle je. Někdy to utěsnění tím, jako. No tak to ne. Jako je to dobrý. Ale tohle je teda šílený. Zatřený nebo je tmelem nějakým nebo co. No tady jsou kredence, proto to je vysoký takový tohátku. Je další mulťák od toho stejného výrobce, akorát má teda stan, což je teda daleko lepší. A i lepší jako zpracování se mi zdá tadyhle s tom. To zase skřínku vlevo. A jako nevypadá to vůbec špatně tohle. I ten tvar té střechy je dobrý. Tohle je hrozně hezký, jak se to, jak to, jak to svítí, svítí. Jo, jo.
To osvětlení se mi líbí, jak to mají udělané. No ale třeba tady ta dětkovská markýza, to, jako, to je lepší na ty offroady, jako jak je ta, víš co, jak má litopák přímo. Tohle tady vytáhnout tu tyčku, rolovat tam s tím, nevím. No. Zase, oni to normálně postaví na sociálním prostě transportéru, jo. To má halogeny. Jabko. Jo, jabko. No, to má halogeny, rádio to nemá žádný, celý plastový to je, tak já nevím. No, ale jako pěkný to je, tady to s tou zvedačkou je to opravdu hezký. Co tam máš, co jsi tam chytila? No, pěkný. Párečky. A tohle jako... Taky to není úplně špatně. Mně se líbí ty kapsy, jak mají tady udělané. To mi není. A musím teda říct, že zvenku až teda na ten polep těch, na těch bokách, kdyby tam byla jenom ta ponorná, tak je to lepší bez těch, ale vypadá to teda hezky. Jako. Je to crafter, ale tady je to značený jako má. S tou zvedačkou. Aha, někdo zavřel dveře. S tou zvedačkou je to jako velice hezký, takhle jak to má ještě ty offroadový kola, ještě ty, no to zábradlí tady, tak je to docela jako hezký, no. Co tohle, to, ten Marek tady, hele. Co ten Marek tady? Tady mají pivo, jo, někde. Jo, mají tak pivo. No to myslím z druhé strany, na Marka. Má hezký sedačku. No právě no, to mě jako hnedka zaujalo. A má kapsičky i na sedačkách. Nebo že by nám tady někdo maximálně otevřel jako okýnko tady výdejní. Tak beru zpět, on to není Marek, jako jak jsem říkal, ale to je nějaká jejich úprava, co tady od toho výrobce celého. A proto oni to mají, ale to je jako hezky teda řešení zase. Že to mají celý obšitý tou koženkou jako. To je jako dobrý. To je jako hezký. Tak tady to máte ještě takhle zepředu, protože tamhle je takový zástup lidí, že tam čekat fakt nebudu. No. A co tenhle autobus? By se vypadal jak Griswoldovic, kdybychom někam přijeli. A ten Bedřich z toho vyskočil. Tak my jsme se dostali teda do další haly a tady jsou hodně teda stany na střechách, že to bude o tom zajímavé, protože to mě přesně zajímá. To mi rádi. To mi rádi, přesně to. A dokonce tady u vstupu je už upravený bus, ID bus, jo, který má ve stavbu, tamhle koukám vzadu, tak si to potom celý projdem. Je u toho zase kotel lidí, takže obejdem to celý dokola a nechám smát. Tak jsem moc nekoukám za zádu teda, jak jsem chtěl. A ty máš hajzlík, si můžu vyndat. Cože? No to je hajzlík tohle. To je toaleta. To je WC. No nevytahuj to, když se by na tohle něco nevypadlo. A tady tohle, no. To je... Tady. No. A to tam máme taky, něco takové. Jo, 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 přesně. Akorát tady to teda... Ten náš má lepší jako matroš teda, mi přijde. Ale ten žebřík, to je jako všechno stejné. To je 3+1 tohle. To je dobrý, jak. Hmm.
Můžu si koupit autíčko na ovládání, prosím. Malej offroadáček. Hmm. Je hustý. No vidíš, tak... To je dobrý, ale to je pěkný tohle. To by se líbilo Ogimu, hele. Hmm, to má i tu lampu. I kufry to má všechno. Já to asi potřebuju tohle. To se mi jako hodně líbí. Hmm. A tamhle jsou další. Ano. To je fakt dobrý tohle. Tak tohle je dobrý, ale. Tohle je dobrý. Hmm. A tady, když se koukneš, jak ti to celý vyjede. Hmm, tohle je jako... Zahákneš za auto a jedeš. Hmm. Tohle se mi líbí, jak je ty držáčky tady. Hmm, to je fakt dobrý. To je jako dobrý. Tohle taky hustý. Tohle je jako... Ale to je roztomilý. To je ale pro jednoho jako. To je pokojíček pro Bohoďu. To je pro Bohoďu úplně. No my bychom spali tady nahoře. A to má lepší. Má lepší, no. Už to je hezký. Má to i odvětrávaný, když si jako... Tohle to pak je dobrý, ale tohle. To je dobrý. To, tak tohle je vymakaný. Tohle je vymakaný. Tak ty vole, tak tohle je bomba, ale i ten vedřich tady. Ty vole. No tak to je jasné. Ty vole, tak tohle je fakt dobrý, ale. Smrdí ti boty v autě, pověs je na magnet. Hmm. Tak tohle je opravdu, ale jako hezký. Hmm, ty to vysvíme. Tak tohle je skvělý, ale. Lednice tady, ty vole, tak tohle je dobrý. Tohle, tak tohle se mi líbí. Dobře, tak já jsem to chtěl natočit zvenku, počkej. Tak tohle je hodně. Mají taky dobrý židličky. Tam ty jsou lepší, ty od toho frontrunneru. Tady to je moc velký. Ježiš, ale tohle je dobrý, ale. To je prostě malá kuchyňka. Budou ti cinkaty. Ježišmarja. Když pojedeš ale offroady, tak ti budou cinkaty, no. Hrníčky tady. Ale ty vole, to fakt je dobrý. To fakt je dobrý. A z druhé strany taky něco. Jo, je tady. Další módní kuchyňček. Taková kajuta. Ty vole, dobrý to je jako. No jo, tak... To je offroadu, to je offroadu, no, právě. Máš dva stavy. A pokojíček. Ty vole, to je hodně místa jako. To je hodně místa. Je, pardon. Tohle je jako dobrý. Tohle je super. Tohle mě jako... Tohle je jako dobrý. Hmm. Takže my jsme tady u Anyho. Anykar má, jo. A má tady takhle Outbacka.
A můžete si navolit do auta, vyložit do jakéhokoliv auta, normálně svoji matraci, různý materiály, jo, barvy, vejšku, šířku, prostě všechno podle sebe. Teďko dělá i vlastně tadyhle ty clony do toho auta, které jsou brilliantně řešený za mě, protože jsou na magnetech, jo. Takže tady nemáte žádný takový ty, tady jsou samozřejmě, aby to drželo i tady, ale jsou magnetický, takhle na ty boky, za mě velká paráda. A já si tady paní pustím, určitě tak nepustím. Tady teďko má třeba na boty, jo, takovýhle věci, takhle máte tady ty, že nemusíte mít smradlavý boty v autě, takže si to tady dáte samozřejmě. To jsme se o tom bavili společně, že na to PPF, na ty boky vyřezat, abyste to neměli poškrábaný a máte to takhle vlastně na tom boku, jo. Teď mi to tady silo. Takže takhle. Tak je super věc. Možná by se to dalo používat třeba i jako koš, aby to nebylo v tom, jo, v autě. Nebo nikde. Takže tady máte clonu i s kapsářem, jo, takovýmhle. To je, já to tady vemu. Takže máte takhle clonu. Tady sem na okno a tady máte kapsu, já nevím, jestli to můžu otevřít, snad jo, snad mě nezabije potom. A máte takhle jakoby v tom úložný prostor další. To je za mě skvělý. Jo, takhle tamhle na druhé straně to vlastně jde vidět ještě, takhle když to zazoomím, tak tam máte přímo odkládací prostory, polštářky. Tamhle vidím další, ty zipy jsou skvělý, jo. Za mě, že to máte zatahat, nemáte takovýhle zip, jako jenom takovej, ale tadyhle ty příjemný na prst, táhnete to a jde to o dost jako příjemnější celý. Takže jako klobouk dolů, jako je to skvěle vymyšlený a opravdu říkal, že to dělá jakoby primárně pro sebe, jako aby ho to bavilo a potom to dává teda ven, že to všechno zkouší na sobě, jak to funguje a jako za mě je to dotažený a skvělý. Já tady ty věci mám rád a opravdu tohle je paráda. Tady taky je PPF na tom, normálně, aby se to nepoškrábalo, to bych volil taky. A máte takhle normálně botníček venku. Tady ještě jsou ty kapsáře takhle. No. Takže my jsme pokecali. A jdeme teda dál, tady už jsme v poslední teda hale. Hele, tam máme pedalboardy. A jo, pedalboardy, o tom jsme taky přemýšleli teďko. Jak dostal jsem teda nějaký věci na testovačku, tak jsem na to zvědavý. A dostali jsme tady z Plzně IPA. Jo. Průvan. Průvan se to jmenuje. Průvan. Což teda mě to velice chutná, jako. To je jako dobrý, takže kdo jste z Plzně, tak doporučuji. Je to prej nějaký malý, je to nealko. A je to prej nějaký. Jakoby malej pivovar, teď nevím, pale ale, a jasný. Nevím, z Plzně nějakej, ne? Maximálně 0,5, tak je tam trošku alkoholu, ale nevadí. Jsem to říkala. Jmenuje se to průvan, je to tohleto, takže doporučujem, můžete si dojít, kde jste z Plzně, tak si to tam najít. Pivovar Proud CZ. Pivovar Proud. Není to Proud? Uka. No je to jako Proud, ale... Uka. Tak ty už tady jedeš těžko v angličtinu, ale takhle to je, jo? Ty pravdě. Jo, hej. Vyrábí plzeňský prazdroj. No tak vidíš to. Ježiši, ale tak tohle je skvělý. Necháme udělat Bedřicha. Vytesanýho. To ano. Ona by se ho bála, ti říkám. Tak ID bus s ve stavbou. Jako
to není úplně špatný. No to není úplně špatný. Co, líbí se ti to nebo ne? Ty vochlasto. Nelíbí. Nelíbí se ti ten, jo? Ne. Bazík. Ne. Dobře, proto vysvětlíte, jsem to teda, četla, vysvětlíte ale... teda, jak to myslela. Řekni to, jsem proud. Jsem proud. Tak jakože proud jako hrdý, jo. Ne, dobře, sakra. Dobře, dobře, je to tak teda. Hele, tady mají od GSIčka, ty. To ještě nemáme. Co, ty skančky? No, wine glass. Já teda víno moc napiju, ale... Vlastně máme tam víno ještě od Kembru. Hmm. Od Kembru samozřejmě taky, tady, jo. Taky skleničky od Kembru. To taky máme, skleničky od Kembru, to je pravda. Ale ty jsou skleněný, ty bych s tebou nebrala. Co se říct? To jsou poličky. Testem pro Bohňu. To jsou poličky. Tak bohužel. Ty má tady... To je strašně to je obří. No, tohle je velký, to ne. Tohle a tam máš pro Bohňu. To bude mít brouz dálko, no. Ty má, ale tak to není moc drahý teda. To jsem myslel, že je to dražší. Velký. Tohle je velký, tohle je moc velký. Ano, mám růžovej. A tady ten je o trošku menší. Jo. A hlavně on je rozdíl, si myslím, jak to říkali na tom videu v těch... Tady ten je kuladější. No, no, a to se mi líbí víc. Proč já si vždycky musím vybrat ty nejdražší věci. Vždycky to, co se mi líbí, tak je to nejdražší. Tady potom vzadu, když jdem, nebo když bychom šli. Tamhle ten je hezký, ale ten je špičatej. Samozřejmě špičatej, růžovej, no. Já chci kulatej. No. A ten fialový je taky zajímavý, a ten modrý je taky hezký. Tam je dobrý. Tady máš i sedačku. To je brzo, no a tady ten je menší třeba, no. To by bylo jako, to je možná dětský, jako nebo ani. Já nevím. Nevím, no. To možný, protože tam máš kuchyně na tu sedačku. Jo, jo, jo. Takže to asi jsou dětský. Hmm. Tak asi nevím, koupíme kánoj. Ne, to ne. Ale Boďa by tam dobře držela. Boďa by držela, ale paddleboard, kdo máte zkušenosti s paddleboardem, tak když tak dejte vědět, jaký teda, jako to ono, je dobrý. Protože tady to se mi zdá fakt velký, to bych ani neunes. Pomalu. Co tam je? Tam si helmy, to asi, to je na kolo. Ty už málem spad, hele. Už jsem ho málem vytratil. No, jednu z věcí, kterou já určitě jako chci pořizovat, tak je tadyhle ty, no, ty baterie prostě, jo, ty dobíjecí. Tak to já určitě chci pořizovat, protože to má pro mě výhodu tu. Oni se tady teda vidět, že k tomu se dají připojit i ty solární panely. A můžete teda dobíjet tu stanici. Bateriová stanice se to jmenuje. Teď mi to úplně vypadlo, ale můžete to teda dopíjet zároveň i z toho solárního panelu, který je skládací, takže nezabere tolik místa, že to musíte mít napevno na tom autě. A to bylo třeba v téčku, když jsem dělal tu T3, tak to třeba to mám na té střeše. A to už bych nechtěl, protože je to napevno v tom autě, ale takhle tím, když budeme střídat víc aut, tak tohle je super věc, že to můžete přenášet. A proto mě to jako zaujalo a zároveň je to i skladný a můžete to prostě zabíjet jak z auta, tak normálně ze zásuvky, tak právě i těma solárníma panelama. A tohle je třeba značku, kterou vůbec já neznám. A jako nevypadá to vůbec špatně tady. Nevím, kolik to třeba dává těch wattů, tohle. Ale vypadá to co? No, takže mají víc těch stanic takhle. Tady je ještě jedna větší. A ono opravdu je to takový celý skladný. Jako. Což mě teda... Jo, tady je ten input na ten solární panel. USB-Cčka to má. Má to rychlý USB-Cčka. Normální ty... Tyva, to je dobrý. Ale pak záleží, kolik to je, jestli to třeba utáhne. Nevím, třeba 1000 W, nějaký přístroje a takovýhle věci, tak tam se dá potom zapojit třeba kávovar, což teda nepotřebuju, ale jsou i takovýhle možnosti, takže to je to velice dobrý. Jako. Tady je ještě úplně nějaká větší, to vypadá, tady v autě mají, takže to je dobrý. Hm. To
Tohle je teda, tady třeba není skládací to madlo, to o to víc, co bude zabírat místa. Tady se to aspoň dá složit. Takže, no uvidíme, ještě by tady měl být stánek ještě s jednou, na ty já jsem teda koukal, takže tady to je taková novinka, že to vůbec ani nevím, že dělají, tak si to proštuduju a mrknu na to. Ale ta růže nezvládla, hele. Tady, cože? Ta růže už nezvládla. No, nicméně my jsme teda tady v další hale. Opravdu tohle by tady jsme ještě nebyli. Mají tady nějaký disky. Tady nějaký tuňácký disky tady. Klasicky Ronaly. To bylo taky hezky. Jo, to je pěkný. Tady tam ta maringotka, nebo co to? Pesky. No, tak tady jsou taky teda takovýhle stany jako na autech. Výstavní slova 10 tisíc. Cože? Co? Výstavní slova 10 tisíc. Aha, to auto. Ale tady máte ty židličky, na který se mě furt ptáte, tak to jsou ty kempingovací židličky, kterými máme ty skládací. Ty jsou skvělý úplně. Takže... Kdybyste to hledal, tak jsou to takovýhle expander chair od Frontrunneru. Tam nemá to cenu. Od Frontrunneru mají taky tu sprchu. Jo. Jo, tamhle. Tak a kde? Tamhle. Tady je třeba dobrý, jak to má ty tvrdý záda. A jste chráněný proti větru, jakoby aspoň z té jedné strany. Přesně. Jo. Že to není jakoby celý takhle látkový. A máte tamhle ještě uložený prostor. Ježíš, I can press. Tak ten je otevírací vlastně do boku. A ještě jako rozkládací. A ten je daleko větší. A tohle je teda jako malinký hodně. No. No. Tady jsou další stany, to už je trošku jiná cenová kategorie. Ale... To vypadá jak bouda. Cože? To vypadá jak bouda pro psa. Bouda pro psa, ale jako je to dobrý, no, tohle. Hlavně máš prostě 360 jako výhled. No. Jo, ono tam moc nejde vidět. Máš takhle jako to, no, to je dobrý jako. To pak dělá ten klub. To nevím, hraje karty. Tadyhle ten iCamper, to je fakt pro jednoho asi, jako. Hmm. Ale to je pěkný, jako. Hmm. Tohle je opravdu jako hezký, no. Teda vlezu tady takhle nahoru. Tohle je jako... Tohle je fakt nádhera. Tohle je bomba. Člověče, tak už dávají i starlight, ty stropy do kempru. Tamhle taky. Tady je normálně plecháček a ten se mi líbí o to víc, to je normálně ten cargo verze. A ježiš, to je dobrý. To je dobrý, ten plechový je dobrý. Já to mají taky docela dobře vyřešený. Hm? Tak v hospodě ten stůl. Takže si sedneš tady to dokola, pak si lehneš. Co já jsem koukal, byla to tadyhle nějaká ta větší. Ještě nevím, která to byla, ale myslím si, že jestli to byla tahle, nebo tamhle ta menší. Tak tady na to já jsem koukal, že bych to pokupil. A tohle teď nevím. Možná to byla tadyhle stát. A já jsem taky koukal spíš opravdu. A to se možná něco velký, já nevím. Tak teď nevím. Ale něco takového jsem chtěl, no. Prostě protože na to se dá i sednout, když tak. Má to rychlý dva porty.
USBčka a ze zádu, jo, tak to je ona. Ze zádu má takhle 4 ty a tady je to na nabíjení, tady to má i na solární panel. Takže to bylo ono. Tady dlen stát. Třeba by se mi líbilo, no. Já víme to, právě jsem zkoušel tam slovo a tam je. To jsem úplně přehlíd. No je tady trošku málo karbonu. Člověče. Takže jsem rozčarován teda z té GT3. Napomenul jsem na kluka, až na to nešahá. Že na to smatal samozřejmě. Aha, teďko tady jsou zástavby takhle do mulťáčku a do dodávek. Vůbec jenom špatný. Tady seš, já tě hledám. Jsem tady. Počkej, jdeme tady to projít, tady ty zástavby, to mě zajímá. Tu máš pod postelí. A na hlavou máš lednici. Tohle je dobrý, ale. To vemeš. Ano, a zbalíš to. No, to je pěkný, ale. No a hlavně to vemeš to, víš co, a zabírá to místo. Já to nechci rozbít. Tady je to sklápěcí, ne, nějak celý. Jenom koukám, jak je to udělaný, že se mi jakoby líbí ten, jak je to provedení. Jasně, kápu. Takže tamhle to je úplně stejný. A vy to takhle složíte, zasunete to do auta. Tady jede jako polučka. Tam máš nějaký kolo štěstí. Cože? Tam máš nějaký kolo štěstí. Kolo neštěstí. Kolo štěstí. Kolo neštěstí. Tady další stany ještě. Ale tohle je fakt pěkný jako, jak to vyřešení včera. Smerý. Tady je ještě menší varianta. To je takhle zase kerko, to se mi hodně líbí taky. Jo, to je na vodu. Tak. Necháš to. Jako mají to dobrý, jako. A je to? To je magnetický, nebo? Dobré to má, dobré. Vrtulník pro boň. A mé oblíbené adventure van. Co tady máš? No jo, kachnička. Jo, máš. Nebo husička. Husičku. Ne kachničku, ale husičku ty. No, ale kachnu měli taky ne. Tehzu. Tak co jsi pokupila? Risotto no, a... Tak to jsem na to vyzvědavej. No. No a tady... Dostali jsme bombu, nebo... Nedostali, vzali jsme si bombom, ty jsi to vzal. A tady jsou teda lodě, to jenom tak zběžně proběhneme, protože tak daleko ještě nejsme, my jsme si koupili takhle pozlacenou. Takže, takže jdem. Já byl ty. Dobrý bombony. Jo, jsou dobrý bombony. No takže, my jsme vylezli ven a... Bylo tam hrozně moc lidí na mě teda, takže jsme si ty auta úplně neprošli, ale já jsem rád, že jsem se kouknul na ty stany střešní a takovýhle věci. Vzal jsem si tam nějaký prospekt, tady paní si koupila večeři, viď? No. Takže dobrý, do Itálie je připravená. No a tohle to bylo opravdu teda takový trošku jinačí video, bude to takový bonusový video, dám ho asi ve čtvrtek nějaký prostě. A spíš to byl takový jenom fakt pohled takový jako tadyhle do toho, že to je tady i něco jiného, nejenom auta. A mě vždycky to kempování takhle tím autem jako bavilo, ty obytné auta tohle, mám to prostě rád, viď.
Takže co? Jsem dal zoom, víš, hodně. No, takže tak, no a samozřejmě doufám, že teda tady mikrofony fungují dobře a tohle to byla zároveň i taková zkouška těch mikrofonů. A jedna věc, co se mi povedla, tak jsem tady někde asi zmrskal ten, no, tady lens, co mám od Peak Designu, tady lens ten. Tak jsem někde zmrsknul tohle, no. Neupadlo někde, no, nevím. Tak ještě, že mi to neupadlo celý. A to se prostě stalo, no. Takže mějte se hezky. A no, vidíme se klasicky v neděli. Čus.